Den splněných přání v Lužicích. Pod tímto skromným názvem se skrývá úžasná akce, kterou se rozhodla uspořádat Barbora Zdráhalová. Co jí k tomu vedlo? Se dobrovolník se od začátku pomáhá tady v té oblasti, ve všech těch obcích, a protože jsem tak seznámila s těma dětma a rodinama, tak jsem vlastně pro ně chtěla udělat něco mimořádného. Mohla byste nám představit vlastně, co se to tady dneska děje? Tak je to den splněných přání pro děti z oblasti postižené tornádem. A je to akce, kdy jsem se s rodiči dohodla na tom, že dětem splníme přesně to, co jim tornádo zničilo nebo vzalo úplně, anebo to, co vlastně teďka jim rodiče nemůžou z finančních důvodů samozřejmě pořídit. Takže ve spolupráci s rodičema plníme 177 dětem jejich přání od maličkých plyšáků po trampolíny, bazény, notebooky, počítače, telefony, no prostě všechno, co chcou. Z rozzářených obličejů dětí bylo vidět, že si tento den užívají. I když hlavním smyslem akce bylo obdarovat děti věcmi, o které přišli a po kterých toužili, doprovodným programem bylo vystoupení kouzelníka, tanečníků, balonkové show, klauna a dalších. Aby toho nebylo málo, pro děti bylo přichystáno spousta dalších atrakcí jako malování na obličej, lukostřelba, jízda na koni a spousta dalšího. Také zde byla spousta stánků s různými dobrotami zdarma. Jak se dá uspořádat taková akce? Víte co, já to řeknu upřímně. Já jsem žádný tým nezháněla. Já jsem do toho šla prostě sama bez hlavě, protože jsem pro děti už 14 dní po tornádu dělala akci v zoo, kde jsem je vzala. A dobrovolnice, s kterými jsem se tady potkávala v oblastech, ve všech různých štábech, mi nabídli pomoc. Takže ty mi tady byly takými styčnými důstojníky a pomáhali mi při té organizaci a chystání. A vlastně ti si zaslouží dív, včetně všech účinkujících, kteří všechno dělají zadarmo pro to, aby se děti usmály. Včetně veškerého doprovodného programu, a to fungovalo tak, že já jsem hodila prostě výzvu na internet, anebo tady prostě, když jsem pomáhala, a ty lidi se mi chytali, ozývali sami. Ono to vypadá strašně jednoduše, ale kde na to berete vůbec energii? Já už ji nemám. Já už nemám vůbec žádnou energii, protože já jsem tu akci vymyslela v podstatě přesně dnes, je to před měsícem, když jsem řekla, že to prostě udělám, a pak jsem na 14 dní odjela do Chorvatska, takže jsem to dělala po nocích na dovolené a teďka jsem to dělala při běžném režimu, že jsem chodila do práce, takže jsem vždycky odpoledne jela do Lužic, Hrušec, Mikulčic a tak dále, takže třikrát týdně jsem jezdila sem 100 km tam a 100 km zpátky, abych to vymyslela, zastřešila a dala dohromady. Velké poděkování také patří sponzorům a nadacím, které do splnění přání dětem postižených tornádem investovali své peníze a tím se také zasloužili o rozzářený úsměv a slzy dojetí. Vzali jsme na to tím způsobem, že nás zastřešili, jak samosponzoři, kteří se nám hlásili přes Ježíškovou platformu, které tímto děkuji, že nám zprostředkovala možnost vyvěsit všechny tyto sny. Pak jsme získali peníze z Nesnáze 21 z nadace. A v podstatě k dnešnímu dni, co jsme spočítali, tak nás tato celá akce vyšla na 411 tisíc korun, ty dárky, a všechno bylo sehnáno pouze sponzorsky a pouze z těchto nadací. Děti, kterým plníme, je 177, dalších příchozích, co máme načárkováno aktuálně, je nějakých 130 dohromady, víme, že se tady pohybuje 1270 lidí. Jak tu akci hodnotíte? Já věřím, že budou všichni spokojení. Děcka jsou šťastné, očička jim září, a to byl ten cíl, aby byli spokojení. Nic víc nebylo, prostě nic víc do toho neočekávám, jenom ať jsou oni spokojení a šťastní. Radost a dojetí můžete vyčíst z obličejů nejen rodičů, ale hlavně dětí, které byly obdarovány. Jak se lidem tato akce líbila? Paní to vymyslela úplně neskutečně, to není možné, jak tohle mohla dokázat. Pro všechny děti splnit sny a úplně taky nádherný den. Nádhera. Ta akce je hrozně super, mně se to líbí už jenom proto, že ty děti se odreagují od toho všeho neštěstí s rodičem a určitě si to moc užijí. Chtěl bys nějakým způsobem poděkovat? Poděkovat určitě všem, co tu akci zařídili, udělali a co pomáhají těm lidem na těch střechách, na takových věcech, protože to je teď potřeba.